Ahoj, já vás zdravím u dalšího dílu této série, kdy hrajeme různé hry, abyste viděli, co vás čeká, co vás nemine. Dneska budeme hrát DLCčko o Zaklínáš DLC Ohně a krvi. A jsem to pustil, protože jsem musel ještě na jedno místo, kde byli vojáci a dali mi ten úkol. Zabil jsem nějaký pobudy a teď jedeme do toho. Jak jsem mu říkal, Tousland, nebo tak nějak. Tak a teď se to načítá, teď to už bude. Jsem zvědavý, já jsem to hrál dlouho, to je dlouho, a je to krásný prostředí. Máte tam vlastní vinici AI, kterou si můžete vylepšovat. Je to bomba, jo. DLCčko, přes 20 hodin hraní, jo. Je to velký DLCčko, možná bych řekl i jak hra pomalu, jako nová hra. To DLCčko je větší kolikrát jak hra, prostě. Toussaint, the land of A lovely life. jsme tady. Exactly how I remembered it. You will find Beauclerc has changed some these past years. Walk about when you have the chance. You will see for yourself. To me, place always seems straight out of a fairy tale. Knights errant, elven palaces. You insinuate that we are somehow odd. I shall prove you wrong. This I pledge on the Heron. Ty aspoň, zase budeme bojovat. Dobře. Продолжение Tu hru můžete hrát samozřejmě jak já, až dohrajete ten hlavní příběh, anebo to můžete hrát i v průběhu. Ale lepší je to hrát, až dohrajete ten příběh. Beast. Tackling it single-handed? None too wise. Neither is love born of wisdom, Witcher. So, Guillaume, out with it. Which fair damsel inspired you to vow to kill that filth? The most beautiful among them. If he wishes to guard her name a secret, he need not reveal it. You I do not know, sir, nor seem you a knight, yet still I am profoundly grateful, nay. Indebted to you for your succor. This trophy, sir, is yours. I'll take the trophy. Why not? Could find someone who'll pay to buy it. Put up a good fight against the giant. Got experience battling monsters? None. In Toussaint, we mostly chase bandits. But I vowed I'd bring my heart's champion the head of a monstrosity.
as the famed Gottfried, known as the Giant Killer, did. You don't mean to hunt the beast, I hope. The matter's best left to Geralt. Another challenge awaits me. Yet if Geralt is to hunt the beast, he ought to know. It struck again. The river surrendered a corpse. It washed up in the meander by the Cockatrice. Damien Delatour's guardsmen are there already, securing the area. Securing the area? Better go there now before they trample any tracks, manhandle any evidence. Set forth, then. I shall ride for the city to inform her gracious magnificence that Geralt has arrived. We'll meet later, near Guillaume's tent at the Tourney grounds. I shall take you then to see her grace. Kde má hlavu? Chudák. Jde prohledat, jo. Brave kid, Guillaume. Palmerin oversaw his outfit. Guillaume is his kid. Run, Roach. No. Especially how you switch back and forth between flowery and, well, near normal. We are knights errant, in the service of her gracious magnificence. When we appear in her name or speak on her behalf, we are bound by tradition. No one here. They must have removed the body already. Let's look around, make sure they didn't miss anything. Jo, tady ne. Tady je vlastně na papír žlutý ten. Got guests. Careful. Každopádně je zamčená. Por sebo klíč. Můžete jezdit i loží, jachtou, člunem. Co tady nejdete?
Vidíte. Teď jsem spadl. Nevadí. Such good fortune you found us. No, super. No, tak tady půjdeme sem. Anything taken by the current ends up in these shallows. Yes, the stench is fierce. Yeah. Jump that came down the river. We must keep searching. Dělada. Se může tady podápět. Junk, junk, and more junk. Ah, tady jsou stopy. Proskoumat. Hobnailed boots, multiple sets of prints. Ducal guard, clearly. Let's see where they went. Shoreline. Perhaps the body lay on the bank. Junk, junk, and more junk. Blood. Guardsmen pulled these nets out of the water, then cut the mutilated body free. Gonna dive in, make sure they didn't miss anything. Dobře. Tři
Dřevěná lešička, dobře. Samozřejmě špán. Blood. Guardsmen pulled these nets out of the water, then cut the mutant body free. Jo, to jsem už byl, vlastně. Gonna dive in, make sure they didn't miss anything. Blood-soaked scraps left of the victim's clothing. Good quality cloth. A wealthy victim, correct? Looks it. Tam nikoho nemůžu najít. Nic nemůžu najít. Samozřejmě. Šmrá, kde to je? Jo, tam je něco. Anything interesting? Alas, nothing. Šmra, jak dlouho mám tady hledat něco? Only blood-soaked scraps left of the victim's clothing. Good quality cloth. A wealthy victim, correct? Looks it. Oh.
was launched here. Guardsmen must have loaded the body parts onto it, taken them somewhere. Need to find out where. I'd like to look at the corpse before it starts to decompose. The inn. Its patrons must have seen the guardsmen, which direction they took. We should ask there. One thing. Found a handkerchief. Delacroix? It cannot be. Seems so. Long past. We were foes. He did. No. I shall have to leave you soon. Return to court. Barely got back to Toussaint. Knight in the service of her illustrious highness knows no rest. Zkusíme, jak dlouho dojedeme. Zkusíme nastoupit, jde to? Řídit? Nebo ještě ne? Jo, jde to. Půjde to projet? Jo, půjde. Pojedem pryč. Klepnu, zavolám. Zkusím jít směr hrad. Jo, dobře. Pojdem na hrad. Když to podá. Jak říkám, je to rozšířená hra, prostě strašně velká i rozšířená o tolik délce, že to je hrozný. Jen tak, abyste se pokochali, jako, kde člověk je. A tady je mapa, to je ten Tukuslan, nebo Tukuslan, nebo nevím, jak se jmenuje. Jak říkám, to je velký, jo. To je, jo, to je to vždycky tam, jo.
to jak normální hra, jako celá. Právě se hodně spekulovalo o tom, jestli tohle brát jako Dead Disc, protože to je víceméně další hra, jakoby. Tady pak bude královna, asi někde. Jo, krásný výhled. Já to hraju teda na nejvyšší detaily, ne teda 4K, jenom 1920x80, že jo. Ale hraju to na nejvyšší detaily a je to krásný. No, až zapálit. Teď to taky zapálíme, všechno No, remotika. No, dobře, tak tady bychom to mohli ukončit, jak říkám, je to strašně velká hra. To je prostě na dlouhý povídání a než bychom se... Máte tam romance, můžete mít s několika lidma, a i v základní hře, a i v datadisku. A i s tou královnou můžete mít romanci, že jo. A je tam příběh, že jo, jo, přes 20 hodin, jo. Prostě je to velký, to je hrozný. Jsem tam nechal vždycky 50 hodin v celé hře, jako... Nebo 220 jo, hodin a až datadiska má, to je šilný. To je šilný. Tak jo, tak... Tak vás... tak vás... Tak samozřejmě... Tak samozřejmě doufám, že jste se bavili. Přeju vám... abyste si zahrali tu hru, protože ta hra je úžasná a i datadisky. Teď to koupíte za pár korun, zahrajte si i jedničku Pringil, a i dvojku, to vrhavé kláru, trojku, přečtěte si časopisy, knížky a takhle. Já se s váma loučím, čau, ahoj.